Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou v 2 a začneme prvním cvičením. Víš, máte přečtené zadání. Ano, přečti sloupce. Takže se do toho pustíme nejdříve společně. Společně přečteme slova v jednotlivých sloupcích. Jste připraveni? Výborně. Jdeme na to. Vana, vata, víla, vena. Druhý sloupec. Víta, vysí loví, poví, třetí, sova, pavy, vosy, víme, a závěrečný čtvrtý sloupec. Pozor, najednou to přečteme. Vít. Ves. Vám. Ven. Tak společně jsme přečetli celé cvičení. Nyní přerušte video, přečtěte ještě aspoň jednou a pozor k obrázkům. Hledejte vhodná slova a barevně to označte. Přerušte video, dejte se do práce. Děkuji. Tak se jdeme podívat na ty obrázky. Co je tady na tom obrázku? A kde je to napsáno? V kterém sloupci? Kolikáté slovo? První sloupec, první slovo, vana. Jdeme dál. Tento obrázek. Odpovídající slovo. Naleznu kde a co to je. Víla. Třetí slovo v prvním sloupci. Pokračuji dál. Co dělá ten chlapec? Aha, toho druhého chlapce. Vítá. Napsáno je to ve druhém sloupci první slovo. Aha. Vítá. Mokré prádlo. Na té šňůře vysí. A to říkáte, že i hned pod slovem vítá. Jdeme dál. Tady je nakreslená sova. Kde je? Třetí sloupec, první slovo. A tady poslední. Co patří k tomu obrázku chlapce? Jeho jméno. Jak se jmenuje? Vít. Je to tady hnedka první. Bezva. Společně jsme si zkontrolovali obrázky a jdeme procvičovat slova. Tak čtěte. Vanna. vata vila vena. vita visì Lovi povì sova pávy vosy Víme. ves. Vám ven. Výborně, procvičili jsme celé cvičení a ještě na závěr pro ty nejlepší čtenáře, kteří už umí i malá písmena. Tak to přečteme ještě jednou, ale tentokrát budeme číst řádky a snažíme se hlasem dupnout na první slabiku. Ano? Vana! Vítá! sova, vít, druhý řádek, vata, visí, pávy, ves, třetí řádek, víla, loví, Vosy, vám. Véna poví víme ven. Výborně. A nyní při tom čtení jsem si uvědomil ještě jednu věc, že tenhle ten kluk se nemusí jmenovat jenom vít, ale také véna. Tady je druhé chlapecké jméno. Vidíte, může to mít i dvě řešení.